Děkuji za slovo. Je škoda, že pan kolega ministr Zaorálek odešel, já jsem chtěl mluvit hlavně k němu, protože já si myslím, že nemáme velké výtky k tomu, co dělá česká vláda, nebo co by nedělala česká vláda v rámci České republiky. O tom také svědčí to, že tu máme 8 imigrantů, teď jsme si přivedli imigranty do Jihlavy, ty už píšou, že se jim tam nelíbí, protože jim píšou kolegové z Německa, že mají víc peněz a že vlastně v tom Iráku měli i oni víc peněz a že se chtějí vrátit. No, prosím vás, zbalte jim kufry a pošlete je zpátky. Nicméně, to je jenom poznámka. Já jsem chtěl panu ministru zahraničních věcí říct, že říše římská v roce 406 stáhla své jednotky z Rýna, Germáni a barbaři se převalili přes Rýn a trvalo to jenom 70 let, kdy Germán Odakar sesadil římského císaře. Pane ministře, já jsem vám chtěl dát spolu se svými kolegy mandát, abyste v rámci té zahraniční politiky pracoval na tom, aby nás to NATO, ve kterém jsme členy, aby nás ta Evropská unie ochránila, aby sem nevracela aby ty uprchlíky sem nevozila. Nevyprávějte nám, prosím, tady, že budou strážit a dovážet je potom sem, když se potápí. A tě vozej tam, odkud přišli, protože nechci dopadnout, jako v říši římské v těch letech 476, když už ti barbaři ovládli Řím. O to mám strach. Já nemám strach teď o Českou republiku a nevytýkám vládě to, jak se chová v rámci současné situace v České republice. Za to má ode mě jedničku, ale v zahraniční politice buďme důslednější. Děkuju.